rodiče, příbuzní, přátelé a známí. Školní rok končí a s ním odchází i další diváci, možná i budoucí učitelé. Jsme moc rádi, že jste přišli v tak hojném počtu, abyste s námi byli tuto pro nás tak slavnostní chvíli. Vlastně tito deváťáci jsou první žáci, kteří do naší školy chodili od první až do deváté třídy, protože naše škola je relativně mladá, je vlastně 9 let, je tomu 9 let, takže je to takový první produkt naší školy od začátku až do konce. Takže to je jenom jedna maličkost. No a další věc, chtěl bych říct, že ve škole se nejenom učili, vzdělávali, byli vychováváni, ale učili se i komunikovat mezi sebou, učili se vlastně vycházet ve skupině, učili se komunikovat s dospělými a to si myslím, že je neméně důležité, možná pro budoucí život i důležitější než penzum dovedností a znalostí, které ve škole získali. A věřím, že budou na svoji základku i po letech vzpomínat v dobrém, že se k nám budou vracet a že to, ty základy, které u nás získali, zúročí ve svém dalším životě a ve své další práci. Takže hodně štěstí. Já sám si vzpomínám, když jsem končil základku, myslel jsem si, že už se nebudu snad muset ani učit. A ono to není pravda. A řeknu vám jedno tajemství, nebo možná můj recept na to, jak být úspěšný. Pořád pracovat. A pracovat se musí i tím, že chodím do školy a vzdělávám se. A my nastoupili dopředu. Pan učitel Bošmera jim předá závěrečné vysvědčení, pamětní listy a knižní odměny. A poté vám promítnou svoji prezentaci. Učitelé, spolužáci, dnešní den je pro nás velmi významný. Končíme totiž 9letou povinnou školní docházku. Byli jsme vlastně první prvňáci na této škole. Tudíž jsme první deváťáci, co to byli od začátku až do konce. Rodiče nás vždycky museli vykopat do školy, i když se nám zrovna nechtělo. Většinou, bohužel, úspěšně. Tolik vtipných, veselých i smutných vzpomínek, které jsme zažili a už se nikdy nebudou opět, nedávno nastoupili do první třídy, právě končí 9. třídu. Už to nejsou ty malé, roztomilé, hodné dětičky. Nikdo z nás si možná do dnešního dne neuvědomoval, že se budeme muset rozloučit. Půjdeme do nových škol, do nového prostředí a hlavně do nového kolektivu lidí. Naši budoucí spolužáci budou jiní než my všichni. Budou se chovat jinak, než jsme zvyklí. Všichni doufáme v to, že se najdeme skvělé přátelé, že se dobře zapíšeme do nové školy a že si potom najdeme skvělé uplatnění ve skvělé práci, která se k nám přece tak skvěle hodí. Pochvala přímýho učitele za práci pro třídu a za účast na školních akcích. Knižní odměnou. Pochvala přímýho učitele za práci pro třídu a za účast na akcích školy. Knižní odměnou.
školy za reprezentaci ve sportovních soutěžích. Na akci školy. A za účast na akci školy. Bohužel taky něco skončit. Pro vás je dnešní den velice významný. Převzali jste poslední vysvědčení, převzali jste pamětní listy. Někteří z vás jste si zasloužili i dnešní odměnu. Kdybych mohl, dělal bych vám i víc, jo, protože si skutečně zasloužíte. Všichni poděkování a všichni obdiv. Můžu s klidným svědomím a s čistým srdcem říct, že jako kolektiv jste perfektní. A že jsme všechno zvládli bez problémů, mohl jsem se na vás vždycky spolehnout. Chtěl bych vám za to ještě toto cestou poděkovat. Nechtěl jsem jmenovat, ale znovu mě padl na jazyk. Zvlášť bych chtěl poděkovat Petrovi, ochotnej, obětavej, slušnej kluk. Aneta, obětavá, svědomitá, Pavlína, Anička, Maruška, Jitka a další a další. Říkám, nechtěl jsem jmenovat, protože bych musel vyjmenovat všechny, jak se na vás kluci holky dívám skutečně, ale děkuju vám, doopravdy vám děkuju všem a co vám popřát? Popřát vám to, abyste měli vždycky prázdniny, abyste ty školy, které jste si vybrali, řádně, zdárně vystudovali. Za 4 roky určitě budete stát před dalším rozhodnutím. Příležitost do školy nejít, ulehčit si práci nebo se jí úplně vyhnout. Celé 4 roky jsme se v tomto umění zdokonalovali, abychom jej dovedli do zdárného konce.
Devátý ročník je až na přijímací zkoušky spíše oddechový. A tak není divu, že jsme si po pilném a troufám si říct mnohaletém úsilí přežít ve škole hodili nohy na stůl. Omluvte naše úlety a průšvy, jsme živí a zdraví. A to je hlavní. Těžko říct, jak jsme roli deváťáků na této škole zvládli. Občas jste nám říkali, že tahle se deváťáci rozhodně nechovají. Snad v tom bylo skryté poselství, že nás si škola za rámeček rozhodně nedá. I tím můžeme být nezapomenutelní. Ruku na srdce, mohlo to být horší. Vlastně jsme byli celku milí, roztomilí, hodní a bystří žáčci. Vy, naši učitelé, jste nás vedli od 6. třídy až po ten na první pohled hrozně dospělý krok, kterým je přestup na střední školu. Za to vám patří díky, protože vám mohla například ujet ruka. Neujela. Jste trpěliví a nejspíš moc dobře víte, jak to s deváťáky chodí. Každý v naší třídě máme nějaký problém. Něco, kvůli čemu by se mohli ostatní smát. Razili jsme heslo, že s humorem jde všechno lépe. A když to zhrneme, byli jsme asi dobrý kolektiv. Tím lepší, že jsme nezahubili ani naše třídní zvíře, které s námi taky vydrželo až do konce. Myslíme králíka. Ne, paní učitelku, ani Jakuba. Získala dnešní odměnu za pomoc třídní učitelce a práci pro třídu. Markéta Kalenská. Knižní odměna za výborný prospěch po celou dobu školní docházky. Lukáš Pavalec. Veronika Krčálová. Anna Krejzlová. Anesa Nevetalová získává knižní odměnu za reprezentaci školy s pěveckým sborem Harmonie. Josef Rosa. Ale chtěla bych říct něco jiného. Když jsem měla první svoji třídu jako třídní, tak jsem si myslela, že tu třídu nic nepřekoná, že je bezvadná a že je myslím moc dobře. Ale zázraky se dějí a já jsem zase dostala třídu, na kterou jsem se každý den těšila a u který bylo fajn, když bylo těch hodin s nimi strávený co nejvíc. Takže jenom úplně krátce, byli jste bezvadní, bylo s vámi veselo a budete mi moc chybět. You know the bed feels warm when I come sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You got the best in me. Think you had the last night. Oh,
stejně jako pan učitel Vošmera vyjádřil velký dík nám, tak stejně tak můžu vyjádřit velký dík já jemu, protože si myslím, že to byl nejlepší učitel třídní, jakého jsme mohli mít na této škole. Takže prosím vás potleskej mu. No a já jsem si dovolil tedy nechat zarámovat naši fotku, tak doufám... Dovolili jsme si zarámovat naši fotku, tak... Snad si na nás občas vzpomene. Takže děkujeme i jemu a asi to, doufám se říct, největší poděkování za celou 9. B bude patřit paní učitelce Ubrové. My máme asi hodně za co děkovat, za to, že s námi to vydržela, za to, že s námi měla trpělivost, za to, že se za nás práva. Většina školy se myslí, nebo myslela, že jsme nejhorší třída na škole, ale co na tom, když jsme měli nejlepší paní učitelku? Děkujeme.